Ahojte, já jsem Barča, vítejte u dnešního speciálního videa a já pořádně ani nevím, co tady dneska budeme hrát, protože úkolem Citrona bylo vybrat nám hru pro dnešní speciální video. Já jsem pro dnešní speciální halloweenské video vybral hru Ice the Horror Game, kterou jsem hrál už jako malej a přišla mi hodně strašidelná a teď po letech už není tak strašidelná, tak jsem si říkal, že myslím si, že dobrý začátek tvé hororové kariéry. Kdyby s náhodou chtěla točit i další hororové hry, mám toho pěknou zásobu, klidně. Přesně tak se to jmenuje. Jako, že ti strašíme mě, že jo, přesně tak. Dobře. V pohodě ti to nahraju na flash disk, nebo ti to vypálím na dívko. Dobře. Tak jo, nejdřív klikni na options. Já bych ukázal lidem, že tady je vlastně možnost hrát to na různou obtížnost. My to teda hrajeme na tu normální, ale ještě tam je casual a hard. Takže kdyby tohle na nás bylo náhodou moc lehký, tak můžeme si to kdykoliv dát těžší. Myslím si, jasně, že nejvíc znepokojivý jsou tady zvuky asi toho menu. Jo, je to děsný, jako znervozňuje mě to úplně maximálně. Tak jo, jdem tak na jo. To. No, co nám zbývá? Tak jo, tak to zapni. Chci si jenom promluvit o tom našem biznise. Už jsem ti to zkontroloval, můžu ti získat aspoň 20 tašek. Našel jsem klíč od předních dveří. Něco dalšího? Udělej si mapu, to místo je opravdu velké. Ty jsi v téhle hře totiž lupič, který se vloupe do domu, který vypadá, že by v něm mohly být nějaký peníze a ty jsi dostala tip, že se tam nachází 20 pytlů s penězi, které musíš sebrat. Decentní. Jenomže to nebude jenom tak. Musíš najít 20 pytlů s penězi a vrátit se zpátky k exitu. Můžeš se schovávat, můžeš utíkat před nebezpečími, ale máš si chránit svou výdrž, aby ti náhodou nedošla v tu nejkritičtější situaci. Máš používat mapu a také očička k tomu, aby se pohybovala bezpečně. To uvidíš, to všechno uvidíš. Tak hele, vlevo nahoře vidíš, že máš 0 očí, to je teďka pro nás docela důležitý. To je 0, jo, my chceš říct. Tohle je nula. Dobře. A vlastně začínáš v místnostce, která je poblíž vchodových dveří. Já ti je ukážu, protože to bys měla vědět jako zloděj. To je jenom vítr. Tak otevři skřínku. Tam jsme bohužel nic nenašli. Mně přijde, že se hrozně rychle otáčí ta kamera. Bota? Divné. Proč prostě někdo dává kytku před televizi? To nevím, to je ten horor. Tak teďka zkus otevřít tuhle tu skřínku. Ježišmarja. Ježišmarja. Hele, klíč, ten se nám bude hodit. Já si myslím, že může být buď od pudy, nebo od sklepa. Teď jsme teda dostali od sklepa. Je tam nějaký pěkný pohár. Ale ten nás nezajímá. To není to, co hledáme. To by mohl být fake. Aurifax. Peníze jsou jistota. Neurážej diváky. Tam to je napsáno, hele. No jo, no tak. Fax. Můžeš to poslat poštu. To je skvělý, a nebo to můžeš pustit někomu anglicky mluvícímu. Tak teďka, když se otevřeš mapu MKM, tak ti to ukáže tuhle tu místnost. Takže já si maluju toho, jo? Jo? Dobře. Hele, východ je hnedka naproti téhle místnosti, takže běž a otevři dveře. Tady se do dveří normálně bourá, prostě neberej za kliku, takže takhle vykoukni. Super. A oko. A nějaký pánové. Tady máš když tak východ, jo, to si pamatuj, to je důležité, protože východ? K němu musíme se dostat na konci. No, exit. Jo? Mají to bezpečnostně označené. Tak, a teďka teda... A to je jako pro mě důležitý. Jo, klikni na něj, vem ho. Hele, když nic neslyšíš, tak to není nebezpečný, to ti říkám předem. Nejde. Musíš k němu, tak. Tak. Teďka dej kvéčko. Kvé tu si, Ježišmarja. A teď co vidíš? No asi vidím něco, co nevidím úplně já. Přesně tak, tyhle ty oči ti ukazujou totiž to, co vidí ta bytost, co tě tady bude nahánět na téhle té mapě. Tady ty dveře nepotřebuji. Vem si ještě tamhle další očičko, bude se ti to hodit. To jsou tvoji pomocníci, ty ti můžou poradit, co se děje. Oh. Když se klepe nábytek, utíkej, zalez do nějaký místnosti. Maria. Zalez do jakýkoliv místnosti a zůstaň v ní zpravidla. Ta bytost nemůže do místností, ale chodí hlavně po chodbě a po schodech. Kdyby jsi chtěla, můžeš dát kvéčko. Aspoň uvidíme, kde je. Dobrý, je ve sklepě, to znamená... A, ale jde po schodech nahoru. Takže může jít sem, tak tady ještě zůstaň určitě. Slyšíš? Jo. Kdyby jsi chtěla, tak maličko pootevři dveře a uvidíme ji. No to nevím, si chci. Ona nás tak dobře neuvidí, jo. No, strč do toho trošku.
Ještě, ať máme škvírku, ještě. Pojď. Super, ještě maličko, tak a vydrž. Vypadá to, že už dobrý, už je ticho. Tak jo, tak vylez ven, jedníma nebo druhýma dveřma, proběhni pod štaflema, hele, počkej. První pytel s penězi. Tohle to je ale neštěstí. Projít pod štaflema? Jo. Naště se neschodila. Tak zalez do místnosti někam, tam se vždycky v bezpečí a hledej pytle s penězma. Hele, nevíš, kde je, takže počkej radši v místnosti. Tohle ještě o to děsivější, že vy nevíte, jak ten vrah vypadá tady, nebo ta bytost, co po nás jde. A má tady pěkně špinavý zdi. No až ji uvidíš, tak pochopíš, že si tady neuklízí. No tak on, tak dobrý, budem. Dobrý, hele, není tu, takže rychle ze dveří a rychle doprava do dveří, do nějakých jiných zales. Tady třeba do, na, jasně, hlavně si dávej pozor, ať jsi ve všech místnostech. Jinak tady do té místnosti může. Takže super. Rychle musíme vypadnout. Oko nás, tam bylo na zdi. Ne. Tak vem ho, to potřebujeme a rychle tamhle pytel ještě, ne, není to pytel, tak běž do té místnosti vlevo. Super, sem nemůže. Můžete nějak běhat víc nebo ne? Myslím shiftem, že můžeš zrychlit. Ani, ještě, no. Je tady někde. Já tě teda zklamu, ono se to občas bugne a jde i do místnosti, kam by neměla. Nebo nemělo. Super. Ale máš s sebou zkušeného zloděje, jako jsem já už jsem to vyhrál i na těžkou obtížnost kdysi, takže to zvládneme. Dobře, a teď se bojím. Tak, teď je pro tebe důležitý vědět, hlavně, že není na tom samém patře, kde ty. Takže teď mě musíš věřit. Dej kvéčko. Dobrý je ve sklepě, takže nejde ke schodům, rychle vyběhni ven. Rychle a shiftem běž, utíkej. Shift. Až ke schodům a nahoru musíš. Máš štěstí, teď je dole ve sklepě, takže tohle stíháme. A zatoč do nějakých dveří. Hele, tady jsou pytle zatím. Jo, pamatuješ si je, že tam jsou? Ne. Tak já si to pamatuju. Ježišmarja, růličky, tady to nesnáším, že někdo nechává prostě na záchodě jen tak. Ale když tam nechává peníze, tak to je dobrý. To je v pohodě, ale růličky ne, děkuji. Hele, možná je tady. Podle mě není. Jako slyším nějaký... Já bych řekl, že je opatroníš. Podle mě můžeš jít ze dveří a přeběhnout do další. Jako bude o tobě vědět, takže proč radši ne. Proč někdo dává vypínač tak blízko hovaně prostě? Já si myslím, že to neprošlo schválením tohle, že ta kolaudačka neproběhla. Proběhnout my? Jo, proběhneme radši my. Já nevím kam, počkej, dveře. Naproti, všechny dveře. Hele, tam, v polici. Hele, tady taky, super. V polici? Jo, kombinace k sejfu, samý jedničky. To je bezpečný. Radši to vem, no. Tam máš pytel. Takhle se běžně uchovávají, prosím vás, hesla, takže když chcete být vykradení, tak si je nechte někde na stole, ideálně. Já bych tam nechal na schvál falešný. A dal bych tam seznam hesel, co by mohly fungovat. Oh. Jo, to vem, oko zdarma. Oko zdarma, nemůžu se vytisknout další. Bohužel, došla náplň. To je tak, když tam zbyde ještě ta plná náplň a jenom není černá, netiskneme a přitom tam jsou všechny barvy, i ta sranda, černá. Že na pracovišti musíš mít hasičský přístroj daný tak, abys kolem něj měl prostor. Tak asi nic. Já myslím, že to je tý obludě, co tady chodí okolo, úplně jedno. Jak vůbec nevím, kde jsem třeba teďka, jako. Jako, kde jsem byla, kde ne. To se musíš zkoušet orientovat. Hele, v té truhle něco může být. Na Jej, zemi. Tady. Nic, dobře, ještě zkus tu skříň vlevo, jestli jde otevřít. Jo. Aha. To nevypadalo. Jo, tady můžeš přilákat na gramofon, ale ty jsi na to klikala, takže utíkej. Oko. Oko potřebujem. Super. Tohle taky. Nestíhám. Tak. Běž. Tak a hele, sáčky na zemi. Tak, ale Ježiš, sem může. Máme tak málo. Takže musíš zalíst někam. Sem ti může vlítnout. Jo, tam to je zamčený nahoře. Od toho nemáme klíče. To musíme, myslím, najít. Oko, super. Ještě běž do těch dveří. Ještě do těchto dveří pojď. Super, běž dál, tady sáček není očividně. Taková hezká místnost, vůbec neznepokojivé. Mm-hmm. Vypadá, že jste někdo modlí k nějakým peněžním bohům. To je jediný bůh, co tě nesklame. Inflace. tak jo, kam jdeme, já nevím, kam jdeme. Běž a teďka zkus ještě tu půdu vpravo, jako kdyby náhodou, ale já myslím, že od toho fakt potřebuješ klíč. Není po schodem třeba? Ne, tady nemůže být na těchto. Jo, tady vůbec, myslím, nemůže být. Ani ona, ani sáčky. Tak dobrý, jo, super, tak jsem si to pamatoval blbě, tak to je pro nás lepší. Mě něco tady nechci. Nevím, tady někdo pod mě čte. Nějaká prostě tajemná komnata. Jsou opravdu zvláštní tapet, asi bojím. No, teď bych nevylejzal asi. Asi použij oko. Jo, dobrý, je opatroníš. Ale teď kam půjde, ty? No, tak použij ještě jedno. A pak už nebudu skoro mít žádný. Šup.
Je tady, je na patře, musíme počkat. A vůbec nevím, je to nepoznáme. Běž za schody, ať jsi dál od dveří radši. Ať tě nechytne přes dveře. Jak myslíš, že vypadá? Hnusně. Já myslím, že ji uvidíme. Tak jo, tak běž, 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 běž. Ty jsi všechny viděla, že? Ne, ne, ne. A doprava. Kam? Tady, ne, to, tohle jsou dveře. Jo, jo, jo. Jsou dveře, děkuji. Tak. Myslím si, že tady máme všechno, kromě těch dvou sáčků, co jsou v té polici u schodů. Tak doprava? Myslíš? Jo, tady. Odšoupni jedny dvířka. Vem to, teď od... Ne, vem to. Já jsem chtěla pitlík a ne to zadělat. Tak a druhý. A zales do koupelny, nešel bych asi po schodech, tyjo. Kam je koupelna? Tady doleva, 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 doleva. Tak, super. Já bych teďka si ověřil, kde je kvéčkem. A když tak, když ti řeknu, tak musíme rychle na schody. Tak. Počkej. Zkus to, zkus, dej kvéčko. Je tady, ale jestli nás obletí, obletěla nás teďka. Tak jak to poznáš, já nechápu. Si to pamatuju. Tak běž rychle a musíme ke schodům doprava. Kde jsou schody? Kde mám, kde jsem já? Počkej. No ty nejsi ani ve dveřích. Počkej, kde no tak jsem? Teď už může být kdekoliv. Riskni to, utíkej a zatoč doprava. Run! Kudy? Doleva, doleva, doleva. Super, utíkej ještě shiftem. Já se snažím. Mačkej ten shift. Já ho držím. Ah, doprava. Jo, kurňa. Tak jo, no. Dobře. Proč nemá tělo? Někam uletělo. Dobře. Tak, dobře. Zkusíme to ještě jednou na normální obtížnost. Já myslím, že tohle to jde dohrát na normální určitě. Ale teď bych si říct, že nemám žádný, jako. Ne. To mám opravdu ráda. Tak zkus skříňku, třeba bež mi rovnou, ne, sáček na začátek, tak tady možná. Už víš, co máš prohrabávat, teď to bude rychlý. Nic, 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 ani oko, dobrý, dál, hele, na tom, na křesle. Ani oko. Jo, super, tam může být, hele, za krbem ještě. Vpravo. Fičí to tady. Aha, meluzína. Limuzína. Ano. Tak doleva ještě, přesně. Sáček, ještě běž ke klavíru, tam může být taky někde. Vrksla všude. Ale asi není. Neplýtvej ten shift. Dobře. Pak neutečeš. No já jsem neutekla ani teď, takže. Tak, a já bych šel do té místnosti, kde jsi začínala a počkám, až poletí nahoru nebo dolů. Běž do té místnosti, kde jsi začínala a dej kvéčko. Ať víme, kde je, podle toho se budeme orientovat. Je ve sklepě, takže rychle musíš utíkat. A, jde ke schodům, tak počkej. Počkej, až se začne všechno klepat. Dobrý. Teďka běž ke dveřím, běž ke dveřím. A běž z nich a rychle po schodech dolů. Fakt, běž rychle, nesmíme otálet. Škoda, škoda. Zrovna všechny dolů. Ale blbě jsme se tam sekli o dveře, musíš fakt spěchat. Zkus to ještě jednou. Tak ono to je těžký. Já vím, těžký. Nesmíš se prostě seknout od dveře. To je masiv, to je jasný. Tak honem, skřínka. Super, druhá skřínka. Máte mě ta věc, co leží na zemi. Tak a rychle zase do těch místností vlevo. Protože tady není nikdy na začátku. Takže tady můžeš. Tak rychle to projdi, to ani nemusíš tu místnost teď vlevo. Jo, tam může být klíč vlastně v téhle místnostce. Není, dobrý. Očičko tam nebylo, no, teďka možná. Ale ono bude možná tady na stěně. Jo, je tam, vlevo. Tak, super. Zase mrkni za krb. Bezva, tam jsou vždycky prachy. Tak vem očičko. A ještě běž do té místnosti vpravo, do té s tím klavírem. Mě tady maluje ty očička. Ona nosem. Ona vždycky namočí ten nos do vodovek. Ještě jsme byli, ne, nebyli. Já nevím, teďka asi jo. Ne, nebyli. Minule jsme tady byli, ale no. Ale to je epileptická židle prostě. Hele, super. Tak jo, máme 5 z 20, to je dobrý. Teďka, až odletí, teď odletěla, no. No. Dej, asi nedávej kvéčko, počkej. Až to přestanem slyšet, tak dáme kvéčko, ať víme, jestli jde nahoru nebo dolů. Jako, pardon, ale zrovna, jako by mě stačilo asi těch pár pitlíků a šla bych domů. Já bych se to taky vykašlal. Asi dobrý, zkus dát kvéčko. Dobrý, šla do sklepa, takže teďka musíme rychle běžet nahoru, takže vyběhni ze dveří, ona se nemůže teďka takhle rychle otočit. Hele, sáček vlevo, v bedně. Kde? Tady. Dobře. Tak a běž rychle tady nahoru. Tady ty lidi nechají prachy úplně všude. Rychle, rychle. Už je tady, utíkej. Utíkej, rovně a doleva zatoč do té koupelny. Nebo tam, to je jedno, ale radši, když řeknu doleva, tak běž doleva už jen z toho důvodu, že ona fakt do nějaké místnosti může. Já doufám, že to nezměnili, protože tohle to už je verze, já nevím, já jsem to hrál v roce 2014. A tohle je furt ta samá hra, ale oni furt předělávají. Tohle je verze 2.2 nebo kolik.
No, oh, super. Furt ten samej kód. Jak bezpečné. A hele, furt ten samej Vali. Vytiskni si očičko, to je tady vždycky. Někde tady je. Není. Tady totiž furt je úplně šílený ten. Už jsem selek. Fošík na papíry. Tak. Chceš teďka do sklepa, nebo to projdem tady? Měli bychom to asi projít tady, viď? Já nechci do sklepa. Tak tím pádem vyjdi ven a s rukama nad hlavou a běž naproti. Super. Hlavně nápadně. Oko. Nic. Asi hele, v tom umyvadle. A u ručníku taky něco je. To mi chceš říct, že to... Ne, tady ne. A u toho u radiátoru? Že... Taky ne, dobře. Baba bez rukou a bez nohou a bez těla má víc peněz, než my všichni dohromady. Jo, no. Ale nevím, kdo jí sem ty sáčky přines. Jestli to byl nějaký kurýr a tady to prostě vyložil. V zubech to nosila. Zrovna peníze, nejšpinavější věc. To je pravda. Na kterou stranu jdeme? Doleva. Musíš doleva, musíme pokračovat. Potom patře oběhnout to celý. A jdeme? Jo, běž. Neslyšíš, takže běž. Doprava tady. To bylo za divný. Bezva. Teď už víš, kam máš koukat. Vem očičko. Hele, klíč. Super. Basement. To je důležitý pro nás, ten klíč. Otevři. Ono totiž ve sklepě je zamčená místnost, kde může být až myslím 5 sáčků nebo kolik. Oh. Ale kdybychom neměli klíč, tak bychom tam museli jít pak na dvakrát. Hezky, to už jsi sebrala dřív, než jsi to otevřela. Jsem takových maták, že nevím. To jo, no. Tak běž těma dveřma vpravo. Skvělý. Rovně. Teď budou hromy blesky. A co to znamená? Nic, to je naskriptovaný. To je skript. Vem všechno. Bezva, bezva, bezva. Tak a rychle do nějakých dveří, protože se může vlítnout. Kdybyste si tuhle hru chtěli vyzkoušet, tak já vám na ní dám dolů pod tohle Barčino video odkaz, tak si to můžete klidně rozkliknout a stáhnout taky. Teď už budete vědět, jak na to. Dobře koukáš, jde ti to? No nevím. Teď už to máš jako skoro vyhraný, teď už musíme jenom ve správnou chvíli proběhnout po schodech, protože to je místo, kde se s ním můžeš potkat. Dobře, kam jdeme teď? Teďka... jde sem, takže radši tady zalez. Počkej tady radši. Dej kvéčko, máme 6 očí, to zvládnem. Máme 6 Kde je? Hele, jde dolů, takže super. Tak běž ze dveří. A ještě řeknu, tak dáš znova kvéčko, jo? Teď běž nakonec doprava. No a dej kvéčko, kvéčko, jenom ať víme. Ty vogo, to jde možná... Já teď se otočila, tak běž rovně, ale pomalu. Super. Já jsem právě čekal, jestli ji uslyšíme nebo ne, protože jsem věděl, že už jsme u schodu a ona nešla ke schodům. No ale bohužel jsme ji neviděli, no. Barčo, pojď řekni něco odhodlanýho, jakože na to máme, že to dáme, nebo tak něco. Pitlík. Pitlík, super, zatáhej za pitlík a jdeme. No ještě tohle tu skříňku zase, teď už to máš naučený. Super, nic, tak doleva. Jo, to píšu já. No, neboj. Ona nemá ruce. No, já vím. Skvělý. Tady to proběhni rychle. Takže mi chceš říct, že když to máš třeba na hard, tak to, tak může přijít jako hnedka sem. Ona se pohybuje rychlejc na hard a musíš pozbírat víc sáčku. To je blbý. A nebo jich musíš pozbírat míň možná a jsou víc poschovávaný. Teď nevím. Já si dokonce myslím, že na tu casual, na tu lehčí obtížnost, je tam víc sáčku, než kolik jich musíš se sbírat. Takže je i nějaká šance, že vyhraješ tu hru, i když nejedeš třeba ten klíč od sklepa. Jo. Že vlastně ty sáčky, když projdeš celou tu budovu, tak bys měla pozbírat. I bez toho, abys něco odemykala. A vlastně tam ani nepoužíváš ty očička moc. Myslím si, že tam je pavouk, on to je kytka. To byl velký pavouk. No, právě proto jsem zalekla. A hele, tady sedí. Sedí na penězích. No. Sedí na ní peníze. Tak jo. A já bych teďka zalez do téhle místnosti. Super, bezvá. A dej jí kvéčko, ať víme, kam šla. Je tady na patře a jde nahoru. Tak super, takže my proběhneme dolů. Běž. A utíkej dolů. Rychle, shiftem. Skvělý, skvělý, skvělý. Jsme ve sklepě. Tak, a teďka doprava. Kde? Už nic, už to propásla, to je jedno. Ale neotáčej se k těm schodům, tam tu může přijít. Teď víme jistě, že tady není. O, myš. O, mrsík tady byl. Koukej na něj. Fešák, tak se můžeš.
Pokud vím, tak sem nelítá. Tohle je safe spot. A jsou to peníze. A pneumatiky. Aha. Tady si to nehlídá. Tady nemůžeš nic otevřít. To je za divný okýnka. To jsem nikdy nepřišel. Bojím se. Jsou nějaký... Uchylný. Nějaký kumbály tady. Já se bojím. Neboj. Teď už to horší nebude. Skončíme při nejhorším jako ona. No to je výborný. Nesmíš ztrácet hlavu. Vidí ven s rukama nad hlavou. Ne, dobře. Vidí ven a doprava a rovně. Tam nikde je. Tady bude. No, když se objeví ran, tak jenom zmáčkni shift a běž kamkoliv, jo? Ono většinou jí utečeš. Doprava běž, tady to bude možná zamčený. Tam musíme. Hele, doleva, doleva, utíkej. Super. Teďka doprava. Myšlík. A doleva. A po schodech až nahoru. Já to nedávám. Já myslím, že to dáme. Já potom jsem pomalejší, než když jdu pěšky normálně, jako. Teď se schovej do té místnosti. Dobře jsi to udělala. Skvělý. A jdu slehnout. A konec. Je tam mě moc. Ještě ta telka, tyjo. No, výborný. Tančící televize. Tak jo, dej si, běž ke dveřím a dej si kvéčko. Kvéčko. Já si myslím, že někde tady. Asi. Ale otázka je, v jakým patře. Dej kvéčko. Je dole, takže musíme rychle nahoru. Tam rychle byl nahoru. Vlasy. Je u myšičky, takže není u schodu. Běž rychle nahoru. Tak a za to oč doleva do koupelny teďka. Dobrý, vypadá to, že tady nic není, tak rychle do těch dveří napravo, teda rovně teďka už. Šup, šup, neboj se elektřiny. Neboj se elektřiny. Vlasík by se taky nebál elektřiny. No. Ten nikdy. Super. Vím si, sáček tady, očíčko vytisklý a ještě pod stolem něco bylo. A jo. Bezva. Tak máme jich skoro půlku. Tak jo, pojď ze dveří a rychle doleva. Dokud není slyšet, tak tady není. A tak ne, tak na druhou stranu. Ale tak klidně pojď tudy. Skvělý. Teď budem v té velké místnosti. Tady vem ty sáčky. A rychle běž do nějakých dveří. Běž do nějakých dveří. Tady nesmíš zůstat stát. Když jsem k ní byla zády. No, oslovila tě. Já nevidím tě. Zeptala se tě na cestu. Tak jak se ohledně toho cítíš? Jo, děsně. Mám to zkusit jednou já? Jo. Dobře. A na normál nebo na něco jiného to mám zkusit? Chceš tady frajeřit z hard, jo? Já nevím, já se tě ptám, co chceš vidět. Já nevím, tak třeba dám ti normál. Dobře, tak to zkusíme na normál. Tak. Hnedka sáček. Kdyby tam byl druhej, tak asi si budu něco myslet. O té hře, viď? Tak. Proběhnu rychle. Dobrý, nic, aha. Peňauze, lednička nikdy nezradí. Mám pocit, že to je tvoje nějak hodně. To se ti zdá, protože jsem to proběh rychle. Ty jsi tady taky předtím měla 9 sáčků, už za jedno patro nebo kolik. Taky to jde. Já se nebojím, jdem doleva rovnou. Já se nebojím. To jí řekni. To očí, ty ještě má... Tak tady nic. Já myslím, že on tady fakt může být někde schovaný nebo položený, ty jo, na tom. Jak to dal třeba na lustr. Tam by nikdo nekoukal, no, všichni mají tady hlavy sklopený. A šla dolů, ale já nevím, jak moc dolů. Přijde, že je tady na patře teda. Já myslím, že šla do sklepa. Hele. Super. Zaběhnem sem. Nic. Přeběhnem rovně. Mě úplně jistí vždycky ta žárovka, viď? Tam. On si to už člověk potom pamatuje. Očíčko. Tady další očíčko. Máme takový kombo. Mrknem, kde je. No a jde nahoru nebo dolů? Jde dolů, super. Tohle bylo asi nejlíp využitý oko, si myslím. Teď musíme tudy. Super, truhla. Joj, dva sáčky. Další. Vážně? Máme to nějaký dobrý tady, tyjo. Hromy blesky. Tak a už jich máme 15. To je hodně dobrý. Já si myslím, že možná nebudeme muset jít ani do té zamčené místnosti. Nevíš, kde mohl být klíč? Na stole tam mohl no, být, jako viď? Já jsem ho našla právě teďkon v té místnosti jedný, myslím, kde jsi teďkon byl, takže... A nebyl tam, viď?
No takhle, jako, jestli máme 18 sáčků... Jsi to sfouknul. Jo, ale zase rozsvítila, já jdu radši pryč. To je děsivý. Tak, počkej, mrknem, kde je. Je tady na patře a jde kam. Já si tohle moc dobře nepamatuju, popravdě. Ne. Jako tohle patro si pamatuju nejmíň. Tak se kouknem znova na ní. Budu koukat škvírkou. A k čemu tě pomůžeš, pojď do těch dveří? Ona by přímo se mít neměla, spíš ji uvidíme, jestli šla doprava nebo doleva. Risknem to. Kde je? Jde do sklepa a jde doprava do sklepa. Tak já to zkusím. Pem rovně. Dobrý. 19. Vážně. Tohle to by se naučil každej tu hru, když by to hrál prostě víckrát. Protože potom už víš, kam máš koukat trošku. Hm. A ty pak ještě musíš utíct, Venele, viď? No právě. Sem se nedostanem, protože jsme našli klíče. Koukej, kolik jich tam je. Mm-hmm. Hele, dobrý, nechala odemčeno asi. A nebo jsme vzali klíč a nepamatuju si to. Tak a teď budeme muset jít ven ještě. Tak zkus možná kouknout, kde je. Tady je další sáček. Kdybychom to neodemkli, tak to máme. Čkej. Někdy dobrý. Tyjo. No. Má nás. Já teď jsme to viděli z jejího pohledu. Teď jsme viděli, že neexistujeme. Dámy a pánové, teď jste se dozvěděli, že tahle hra vůbec není reálná, že se nemusíte bát, ale jestli byste se chtěli bát, tak si ji můžete stáhnout dole, na to máte odkaz. Tak jo? Každopádně teď jsme viděli, jak to hraje profesionál, takže... No, nedali jsme to stejně. Ale jestli budete chtít vidět nějakou další hororovku, anebo třeba odvetu na těžkou obtížnost, tak... Můžeme se na to třeba podívat, když tady dáte nějaký aspoň malý počet lajků. Když se vám to líbilo, určitě dejte barče palec nahoru, zapněte si odběr a jí to určitě pomůže na kanále. Tak jo. Tak děkuju, že jsi byl tady mým spolupracovníkem. Já jsem se popravdě bál chvílema, takže to bylo docela zajímavý. Jo. Tak jo, tak se mějte pěkně, děkuji moc za zhlédnutí a koukněte určitě i na další barčina, nebo třeba moje videa. Mějte se a čau. Ahojte.